Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 7. května a mikrofon vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sance na finančních trzích proběhla, řekl bych, relativně v klidu. Vidíte, že většina těch indexů nám spíše klesala. Ty celkové pohyby jsou ale už samozřejmě mnohem, mnohem menší, než na co jsme byli zvyklí v minulých týdnech. Včera S&P 500 klesalo nějakých 70% na rozdíl od toho Nasdaq rostl třeba 0,5%. V Evropě většina indexů okolo procentní ztráty s tím, že britský index rostl nepatrně o nějakých 0,7%. Ten sentiment včera na trzích, myslím, byl relativně klidný. Co se týče těch fundamentů, které trh nějakým způsobem řešil, tak hodně se řešil hlavně ten komentář Trumpa o tom, že by se Američané měli vracet do práce i za cenu, že se více lidí nakazí koronavirem, to už jsem tak nějak zmiňoval. Myslím, že u toho včerejšího ranního komentáře ten zdá se, že Bílý dům je ochoten tu ekonomiku i nadále otevírat, nechci říct za každou cenu, ale i za docela vysokou cenu. Takže to by samozřejmě mělo částečně pomoci americké ekonomice, když je otázkou, do jaké míry budou se vracet zákazníci a to všechno ukáže až čas a ty nadcházející týdny a taky bude zajímavé sledovat, jakým způsobem se bude případně vracet a zda se objeví nějaká druhá vlna té nákazy, jak na to potom bude samozřejmě americká vláda reagovat. Ale tohle jsou věci, které tomu trhu pomáhají. Přichází zprávy o tom postupném otevírání ekonomiky v Evropě, země jako Německo, Nizozemsko, Dánsko, ty jsou hodně, řekněme, napřed v tom postupném otevírání. Německo se připravuje třeba na otevření už všech restaurací a obchodů. Takže to taky je věc, kterou tam ten trh samozřejmě vnímá, která zatím zdá se ten sentiment udržuje relativně nechci říct dobré náladě, ale relativně stabilní. Jinak pokud jde o nějaké další fundamenty, včera určitě zaujal ten ADP report z pracovního trhu, i když ono to samozřejmě nebylo žádné velké překvapení, ale je to další report, který totálně zkreslil tu docela pěknou časovou řadu, kterou jsme měli z těch posledních pár let, tak takhle vypadá dnes ta časová řada u ADP reportu, ona vypadala nějak takhle. A teď je z toho tohle, v podstatě ten ADP report signalizuje, že jsme v tom minulém měsíci měli přijít o nějakých 20 milionů pracovních míst. No a v pátek nás čekají NFPčka a tam prostě se taky dočkáme totálního zničení té časové řady, optického zničení alespoň, když se podívám na ten NFP report, já mám třeba nevím, od roku 05, to je jako blbost sice, ale tak jako je to škoda. Když se podíváme, tak vidíme hezky prostě tu krizi, že jo, finanční, kdy měsíčně americká ekonomika přicházela o 700 tisíc, pak ta normalizace byla kolem těch 200 tisíc, no a v pátek se očekává nějaký 20 milionů, takže zase to bude rovná čára v podstatě a potom rok 2020. No to se nedá dělat samozřejmě. Takže v pátek u těch NFPček se očekává taky nějaký 20-21 milionů. Ten konsenzus je, že by Amerika měla ztratit tolik pracovních míst. A ten ADP report ve středu včera to v podstatě pouze potvrdil. Co včera stálo za pozornost, tak to byl také report amerických ropných zásob. To byla docela dobrá zpráva, protože ty americké ropné zásoby včera, respektive v minulém týdnu, rostly o nějakých 4,6 milionů barelů. Jestli se nepletu, já tady ten graf dám jenom trošku do hezčí podobě, to dalí vidět. O nějak 4,6, což samozřejmě je velmi příjemná změna oproti těm posledním pár týdnům a jeden z signálů, že by se ta situace v Americe na tom ropném trhu mohla postupně normalizovat částečně díky tomu, že nám klesá nabídka a částečně samozřejmě díky tomu, že ta poptávka se snad začíná trochu vracet, i když ještě stále asi nebude tak velká jako v minulosti, ale to ani nemusí, kvůli tomu, že ta nabídka, respektive ta produkce v Americe už klesla o pravděpodobně více než 1 milion barelů denně. Takže tohle taky je docela zajímavá věc. No a pak, co tady mám dál, François Villeroy, což je jeden z členů Evropské centrální banky, včera uvedl, že bude banka pravděpodobně muset ještě více rozvolnit tu svoji měnovou politiku, aby dosáhla inflačního cíle, tak
Uvidíme, čeho se ještě od Evropské centrální banky dočkáme. Dále, podle nového průzkumu Society for Human Resources se zhruba polovina malých podniků ve Spojených státech chystá během nadcházejícího půl roku ukončit podnikání, což mě osobně docela překvapilo, protože mi to docela jako až moc negativní, ale takový je výsledek toho průzkumu, který stejně dotazoval 375 podniků v období mezi 15. a 21. dubnem. Takže docela zajímavá záležitost. No a ještě jsem si tady poznamenal jednu věc. Spokojenost s Vladimírem Putinem údajně klesla v Rusku na rekordní minima. Může za to jeho docela laxní přístup k pandemii, která se nyní v Rusku rychle šíří. Mám pocit, že v Rusku už za poslední 4 dny ten počet nakažených roste, o posledních 5 dnů, 4 nebo 5 dnů, roste každý den o více než 10 000 osob. Takže Rusko se začíná taky stávat jedním z těch epicenter koronaviru. Už tam nějakých 160 nebo 180 tisíc nakažených, jestli se nepletu. Ten počet obětí je tam až podezřele nízký, nějakých 1500. Přičem v Německu, které má jenom od pár desítek tisíc víc nakažených a které na tom velmi dobře, co se týče těch počtů obětí v tom globálním měřítku, tam je nějakých 6 tisíc obětí, takže nevím, co za čísla z toho Ruska přicházejí, ale budiš. A jak ta podpora jeho Putina teda údajně má být někde na 59% respondentů. No a z Ruska pak ještě mimochodem třeba přichází zprávy, jako je tady tahle, kdy někteří lékaři, kteří kritizovali tu nevybavenost a ruských nemocnic a to, že jsou nuceni pracovat, i když jsou nakaženi koronavirem, tak pak mají takovou ošklivou nehodu, že třeba vypadnou z okna. Takže to asi taky úplně nebude přidávat na popularitě Vladimíra Putina, i když nevím, jestli ty zprávy se dostávají do ruských médií. Takže taková jenom zajímavost. No a pak ještě jsem si tady poznamenal ticker jeden, který nám ukazuje, že ty ceny ropných tankerů, zejména Záliv a Čína, tak začínají znovu klesat. Už jsme na nějakých 50 tisících dolarů za den, což je zase jeden ze signálů, že by se snad ta situace na ropě mohla začít částečně normalizovat. Tankery, ty ceny tankerů se vrací na nějaké stabilnější úrovně, což signalizuje, že už nemusí být využívány tak moc jako skladiště, úložné prostory pro ropu, což byl trend, který převládal během března a dubna. Takže k ropě tak je jedna taková zajímavá věc. Jak ta situace na ropě zatím stále, řekl bych, poměrně dobrá. Brent včera ten červnový kontrakt, červencový kontrakt na 25 dolarech za barel, když se podíváme na ten červnový kontrakt, tak tam jsme na nějakých 23 dolarech za barel, což je samozřejmě v podstatě úroveň, kde jsme byli v průběhu března. A zatím nic nesignalizuje tomu, že by měl nastat podobný kolaps během té expirace, jako nastal v dubnu. Ten trh vypadá, že je více, že má, že je trochu více sebevědomí, než co se dělo během té expirace toho květnového kontraktu, ale uvidíme. Uvidíme, jak to bude expirovat, to bude docela zajímavé sledovat. No a pokud jde o Brent, tak ten je taky docela v pohodě. Byli jsme sice nad 30 dolary, teď jsme lehce pod 30, ale taky samozřejmě jsme trochu jinde, než kde jsme byli v těch minulých dnech, kdy Brent chvíli dosahoval až nějakých 18 dolarů. Takže i tady ta situace zdá se začíná se částečně sklidňovat. Pokud jde o dění na Forexu, během včerejšku se víceméně dařilo hlavně americkému dolaru na většině měnových párů. Já se jenom podívám, co nám dělali včera americké bondy. Ty jsou stále relativně stabilní, takže výnosy tomu nějak jako zvlášť nepomáhaly.
Víme, že ty dluhopisové výnosy desetileté jsou kolem 0,7%. Každopádně dolar včera dokázal trochu zpevňovat na řadě těch dalších měnových párů. Vidíme tady na páru s eurem o něco silnější, dostali jsme se pod těch 1,08, na páru s librou rovněž docela pěkný pohyb, aktuálně nějakých 1,23. Já tady vidím nějaký spike, co to tady bylo vůbec, bylo v kolik hodin? 10 ráno, se přiznám, že nevím, co úplně způsobilo to oslabení libry kolem té desáté, ale vidím, že tady je to i na ostatních měnových párech, takže zřejmě po tom, co otevřela Evropa, tak nějaký pohyb, já jsem mě nezaregistroval, že by tam byla nějaká zpráva, která by měla dolaru nějak významněji pomoci, ale možná mi to jenom ušlo, když tak mi napište do komentářů, třeba se taky něco dozvím. A, no jinak dolar silnější i vůči, teda ten, ne, japonský jen byl silnější vůči dolaru, tady jedna z měn, které dokázali zpevňovat na páru s americkým dolarem, ale jinak myslím, že dolar dál rostl. Jak na páru s Kanaďanem, ano, tak na Australanu, tak vůči Novozélanďanu, takže na většině těch nových párů dolar silnější. Zlato lehce pod 17, pod 17 ty dolary, díky tomu silnějšímu dolaru stříbro nám tak nějak asi se drží zatím kolem těch 15 dolarů. A ropa, na to už jsme se dívali, co tam máme dál, Bitcoin nám trošku zase vystoupil na nějaký 9200, tak se to tak nějak plácá tady v tom bočním range, tak uvidíme, jestli to dokážeme, no určitě to dokážeme prorazit ten range, ale uvidíme, jestli to podaří směrem vzhůru nebo směrem dolů, to bude asi důležité pro ten další vývoj minimálně z nějakého technického pohledu. Takže toliko asi ke včerejšku. Když se budeme bavit o tom, co nás čeká dnes, tak začneme asi makro kalendářem. Co tam dneska máme? Byly tam nějaké PMIka z Číny, které dopadly trochu hůř, než se čekalo, vidím. Byly tam výsledky čínského importu, exportu, obchodní bilance. Vidíme, že exporty nám klesaly. Rostly dokonce nějakých 8% meziročně, importy klesaly o 10, což byly všechno lepší čísla, než se očekávalo. No a co nás dnes čeká? Máme tam nějakou průmyslovou produkci z Německa, vidím, Francie, obchodní bilance, to nebudou úplně důležité věci, jako nějaké české data, mám pocit, že dneska se dá Česká národní banka, jestli se nepletu. Jo, ČNB by dnes měla skatnout sazby o 0,5% bodu podle konsenzu na Bloombergu, takže to strmé snižování sazeb by mělo i nadále pokračovat. No a pak tam máme claimsy z Ameriky, čeká se nějakých 3 milionů nových žádostí o podporu nezaměstnanosti. A PMI z Kanady, a to bude víceméně všechno z toho důležitého makra. Výsledková sezóna dnes 7. Je tam spousta věcí. Rating Technologies, to mě docela zajímá. A ta. Co tam je dál? Je tam hodně firem, ale ty tykry úplně tady mi nic neříkají. Tam mi něco uteklo. Live Nation. Úplně nic tady nevidím, co by mě trklo do oka, ale možná jsem jenom přehlédl něco zajímavého. Viacom je to? Jo. ABC bude... Aha, to je takové něco jiného. Bristol Myers bude reportovat dnes třeba z těch významnějších společností a pak jsou tam další, které já prostě neznám. Já neznám spoustu společností. Takže vy třeba některé znáte, tak se můžete na ty typy podívat a třeba vás to bude zajímat, některé ty firmy. Takže výsledková sezóna samozřejmě taky pokračuje, když asi to hlavní už máme za sebou, takže tam asi nějaké úplně překvapení, které by s tím trhem měly nějak zásadně pohnout, na řadu nepřijdou. Jinak jsem chtěl ještě mrknout na jednu takovou věc. A to je srovnání S&P 500 versus DAX, respektive DAX versus S&P 500. Jinými slovy, kolik S&P 500 indexů si můžeme koupit za jeden DAX. A tam jde docela hezky vidět, že opravdu v těch posledních letech nám
DAX relativně k S&P 500 ztrácí na své hodnotě v posledních 5 letech. Tady máme, když tady dám třeba 0,8, 0,8 od té finanční krize. Krásně vidět, že nějakých pár let jsme se drželi na nějakým pětinásobku DAXu, teď jsme na nějakém 3,7 násobku a i teď vlastně v průběhu té krize začíná DAX zase trošku ztrácet na S&P 500. Tak jak S&Pčko koriguje, tak DAX trošku nestíhá, což samozřejmě souvisí s tím obrovským podílem technologií, které prostě ten americký akciový index ženou vzhůru, zatímco v tom Německu potažmo v Evropě jako takové prostě tak silné růstové sektory nejsou, takže ta nadvláda, řekněme, toho amerického akciového trhu stále je silnější a silnější a přestože se zdá, že jsme se historicky trošku nějak vychýlili, tak jako úplně to nemusí znamenat, že se nutně musíme vrátit zpět v momentě, kdy prostě Ameriku táhnou ty obří společnosti, které dál zvyšují poměrně intenzivně své zisky a to je důvod, proč samozřejmě ta jejich váha na tom indexu narůstá. Tak to je jenom taková poznámka. Včera jsem tak se nějak jako díval, tak jsem si říkal, že vás to možná mohlo zajímat. To je asi všechno teda ke včerejšku a k tomu dnešku. No a pojďme se tedy plynule přesunout na vaše včerejší dotazy, které jste mi zanechali pod mým ranním komentářem. Tak dobrý den, mohl byste doporučit pár společností, které jsou ještě podhodnocené na investici? Tak Simono, to je dotaz, na který já úplně nedokážu odpovědět, nevím, jestli s tím rady. Kdybych teď měl pocit, že jsou nějaké společnosti podhodnocené, tak bych do nich samozřejmě teď investoval. Takže těžko se mi na to odpovídá. Jediné, co mohu, tak je znova. Já osobně tady mluvím o společnosti, které já osobně vlastním. A mluvili jsme o nich i včera na tom našem povídání o trzích, které si můžete zhlédnout dnes v průběhu dneška, to bude určitě na YouTube. Takže to jsou firmy, které třeba mě osobně se líbí, ale jestli jsou. Ale teď, včera jsem je nenakupoval, tak vám to řeknu. Nakupoval jsem je dřív, protože ta cena dřív mi přišla zajímavá a teď mi až tak zajímavá nepřijde. Ale dokážu si představit, že pokud bych neměl nainvestováno vůbec nic a potřeboval bych si teď nějakým způsobem začít budovat akciové portfolio, tak bych ty firmy třeba nakupoval i teď v nějakých menších objemech. Ale jako říct, určitě nebudu tady doporučovat nějaké akcie. Rozhodně já mluvím o tom, co dělám sám a nemám úplně v rukávu nějaké skvělé akcie, které teď jsou vhodné na investování. Dobrý den, Jardo, mohl byste trochu popsat rozdíl mezi Google a Google? To jsou tykry americké, možnosti Alphabet. Rád bych nakoupil, ale nevím, kterou akci vybrat. Martine, je to docela jedno. Jo, jediný rozdíl je ten, že myslím, jedna z těch dvou akcí má hlasovací práva, myslím, že to je Google. Takže tady si kupujete s podílem nad, nejenom podíl na té společnosti, ale i to, že můžete hlasovat o rozhodování. Ale samozřejmě ten váš hlas nemá žádnou váhu, protože velkou většinu mají zakladatele Google a ty si dělají, co chtějí, takže je to v podstatě úplně jedno, co nakoupíte. Jo? Na ten rozdíl tam je snad 1-2 dolary možná. Dobré ránko, je asi těžké komentovat akcie, které nepoznáte a proto byste nám mohli povědat něco o waste management. V minulém videu jste vzpomínal, že vlastníte nějaký podíl. No, co chcete slyšet, Janko? Co chcete slyšet? Jako, samozřejmě já o té firmě můžu mluvit, ale je to prostě podle mého názoru dobrá firma. Zabývají se svozem odpadu, recyklací, zpracováním. Price to earnings nějakých 20 možná, když to bude trošku víc. Podle mě kvalitní management. Ale ptejte se konkrétně, jo? Co chcete slyšet o té firmě. Nikola se ptá, můžu vás požádat o názor na banku OZK? Solidní výsledky, potenciál k růstu, velký propad ceny. Tak Nikola, já tu banku vůbec neznám, nemám na to žádný názor, tím pádem to bude, já vůbec nevím, co to je za banku OZK. Schválně.
2 miliardy tržní kapitalizace, to je velmi malá regionální banka. No, těžko k tomu cokoliv říct. Jo. Pokud chcete jít do bankovního sektoru, tak a do takhle malých bank, tak musíte mít jasno v tom, proč je ta banka lepší než všechny ostatní banky, a zejména než ty větší banky, které mají určitě jako významnou konkurenční výhodu. A já na tu otázku neznám odpověď. Je dobré trošku se obeznámit s tím managementem, pokud víte, kdo to vede, co to je za lidi, já vůbec nevím, o koho se jedná. Takže nevím, nedokážu nějak jako rozlišit tuhle banku od všech ostatních amerických bank. Nejprve díky vám i klukům za skvělé povídání o trzích. Včera jste již mluvil o tom, že investujete do akcí napřímo. Zajímalo by mě, proč taky nepoužíváte Xtation, například, kdyby se shrnul nějaké výhody, nevýhody. Tak Petře, já mám více brokerů, více obchodních platform, včetně Xtation. Ale jako řešit nějaké výhody, nevýhody jednotlivých z nich, to mi tady nepřijde úplně vhodné. A úplně se mi nechce do toho pouštět. Ale mám i Xtation. A v podstatě těch víc brokerů mám především kvůli diversifikaci. Dobré ráno, mohl bych poprosit čeknout Pinterest, po případě i váš názor na digital ad industry. Tak já se přiznám, Richarde, já vím zhruba, co je Pinterest, a v životě jsem nepoužíval, nepoužívám, těžko se mi to komentuje. Co se týče digital ad industry, tak na mého soudu je to průmysl, který je stále ještě docela růstový a podle mého názoru budoucnost je každopádně dost jako silně dominován duopolem Google a Facebook. Trošku se do toho možná dostávají ještě nějaké další společnosti, samozřejmě Amazon ještě taky částečně, tři velkých, no a potom Pinterest a tak dále. To už jsou třeba nějaké společnosti, které mají nějakou lehkou výhodu v nějakém segmentu. Já nevím přesně úplně Pinterest, a může třeba nějaké restaurace nebo nějaké lokální věci tam můžou mít lepší výsledky než na Facebooku, ale těžko říct, jako nikdy jsem se nezabýval společností tohle, takže nedokážu nějak úplně okomentovat. Ale ten ad industry segment dle mého soudu je velmi zajímavý, zejména, ale si myslím, pro ty velké společnosti, to znamená Amazon, Google, Facebook. Mimochodem Amazon, včera jsme se o tom bavili taky na tom našem povídání o trzích a o tom jeho segmentu reklam, který docela pěkně roste teď v poslední době společně s AWSkem. Děkuji za poučné komentáře. Buffett indikátor, jo, to je reakce na to včerejší asi. Market cap lomeno GD, jo, o tom jsem asi někde už slyšel, ale v životě jsem neslyšel Buffetta tohle používat, ten indikátor. Ale vím, že na internetu se o tom z nějakého důvodu mluví. Spousta médií to řeší, ale fakt na všech těch annual meetings, co jsem slyšel, tak ani jednou se o tom Buffett nebavil. Takže nevím, proč to je Buffett indikátor, ale OK, vím, o čem mluvíte. Celková tržní kapitalizace akcí versus HDP teď je na nějakých vysokých úrovních, což ale podle mého názoru docela dává smysl, protože vemte si, že historicky tam máte teď těch pět největších společností: Apple, Facebook, Google, Amazon, Microsoft. To jsou firmy, které mají jako obrovský přesah mimo Spojené státy. Takže to jsou v podstatě světové společnosti a asi dle mého názoru je logické, že teď budou díky tomu, jak je globalizace, kam jsme se dostali, tak je asi logické, že teď tyhle ty firmy budou mít mnohem větší podíl na tom market capu amerického akciového indexu, než mělo dřív pět největších společností, které byly do značné míry prostě koncentrovány ve Spojených státech. Takže mně to přijde, že ano, ten market cap těch pěti největších firm je vzhledem k HDP relativně vysoký, ale nepřijde mi to jako nic, co by bylo, nechci říct neobvyklé, ono je to neobvyklé, ale nic, co by nemělo podporu v těch reálných fundamentech. No, takhle to řeknu. Dobrý den, ospravedlňuji se za otázku, ale jsem nováček a moc tomu nerozumím. Nechápu, jak to, že nějaké akcie mají marže a jiné ne. Pokud vám zůstalo trochu času, jestli bych to mohl objasnit. Fú, já vůbec nechápu, co tou otázkou myslíte, že mají marže a jiné ne. Jako jaké marže? Jestli máte na mysli nějaké ziskové marže nebo něco, nebo jestli máte na mysli jako marže při obchodování? Pokud máte na mysli marže, co se týče účetního hlediska, tak všechny samozřejmě akcie mají nějaké ziskové marže, pokud jsou teda ve ztrátě. A pokud máte na mysli
že při obchodování marže, tak to samozřejmě souvisí s pákou. Jo, že akcie se obchodují třeba na páku, proto tam musíte skládat nějakou marži, ale nevím úplně, co konkrétně máte na mysli, zkuste rozvést. Zdravím, jaký máte názor na polovodičový sektor? SVKS mi přijde jako zajímavá společnost v této oblasti Smartech. No tak polovodičový sektor mě momentálně enormně zajímá. A já jsem teďka hluboce ponořen v nějakém vlastním obeznámení, s obeznamování se hlubším s Intelem, s AMD, Qualcommem a vůbec tím sektorem jako takovým, paměti samozřejmě. Je to docela složité, ale velice zajímavé téma. Přiznám se, že tu společnost, kterou vy jste zmínil, já neznám, co to je za společnost. A já neznám spoustu společností, znovu dodávám. SVKS. SVKS. Skyworks Solution. Uvidíte, tak jsem se něco dozvěděl. Co dělají? Wireless Semiconductor Company, Design Manufactures Radio Frequency and Complete Semiconductor System Solutions and Mobile Communication. No, jeden z těch asi četných dodavatelů, těch 17 miliard, to nebude úplně malá společnost. Fuf, možná se k tomu někdy dřív nebo později dostanu, jako jsem se k tomu každopádně ještě nedostal. Takže semiconductor za mě osobně zajímavý sektor, ale složitý sektor, je těžké se v tom jako vyznat, když si vezmete, jaké společnosti, jaké čipy vyrábějí, které čipy teď třeba začínají pronikat do laptopů, do telefonů, tam Intel tam docela začíná ztrácet podíl na úkor prostě jiné té infrastruktury, té architektury, že jo, ty ARM procesory začínají být docela oblíbené. Otázka, jak se to prosadí v těch laptopech, jak se to prosadí případně i v datacentrech. A je to, není to úplně jednoduchá jako záležitost, ale snažím se tomu nějakým způsobem začít orientovat a dle mého názoru ten sektor totiž má velkou budoucnost díky tomu cloud computingu a tak dále. Takže osobně se zajímám, osobně mám pozice ve společnosti jako je právě Intel, AMDčko nebo Micron. A možná ještě nějaké další budu přikupovat, uvidíme, něco ten Broadcom, uvidíme, co ty SMC jsou tak jako takový kandidáti, kde možná něco málo bych mohl přisypat, ale uvidíme s časem. Uvidíme s časem, ale ten sektor sleduju. Ale říkám, bohužel tu společnost, o které jste mluvil, já úplně neznám. Dobrý den, Jaroslave. Uploadnete znovu na kanál povídání o trzích. Jasně, že uploadnu to dodnes, v průběhu dopoledne snad to tam bude. Snad se v něm dočkám i reakce na Muskovy tweety posledních dní. Jo, probírali jsme to tam taky. Zaregistroval jsem, když mu Peter Schiff odpověděl na jeho I'm selling almost all physical possessions. Jo, taky jsem to viděl. Vůbec nevím, co si o tom mám myslet. No, je to prostě mask, jo, to s tím musíte počítat, pokud ty akcie vlastníte. Ty akcie se propadly o 10%, ale během zase těch dalších, já nevím, 2 dnů se to vrátilo zpátky, takže trh si asi na tyhle ty věci zvyklo. Jo, a on v podstatě měl pravdu, když tweetnul, že ty akcie jsou drahé. Jo, takže v podstatě nedá se mu nic vytknout. Uvidíme, jestli nebude něco z SEC namítat, že manipuluje s akciemi, i když většinou když někdo chce manipulovat akciemi, tak spíše žere nahoru než dolů, ale Musk je prostě jiný. Tady koment tomu disclaimeru změně. Ta změna disclaimeru nastala po tom, co byly ty výprodeje. Myslím, že se to zase začne vracet pod těch 80% v horizontu pár dalších měsíců. Dobrý den, pan Brichta, rád bych se zeptal, kde můžeme zjistit, jaké akcie a s jakým podílem vlastní Berkshire. A jaký je váš názor, proč Berkshire posledné 3 roky nerostl tak výrazně jako S&P 500? A tak oni mají hodně keše, což je trošku brzdí v tom růstovém momentu. Zase na druhou stranu, během toho propadu na tom nebyli tak špatně jako třeba S&P 500. Jinak, co se týče, kde zjistit Berkshire, tak zkuste trošku googlit. Dejte si například třeba Berkshire portfolio track do Google a první odkaz, co na mě vyskočí, CNBC.
Není to tak složité, že jo? Tady máte všechny holdingy, můžete si to pěkně seřadit podle market capu, podle hodnoty. Vidíte, Apple 72 miliard. Bank of America upozorňuje na to, že tohle jsou pouze akcie, které Berkshire, to jsou pouze podíly, nebo jak to říct, to jsou akcie, které, nebo společnosti, které Berkshire nevlastní za 100%, jo? To jsou tady ty Apple, Bank of America, Coca-Cola a tak dále. Potom ještě část Berkshire, jeden ten důležitý, opravdu zásadní biznis pro mě osobně jsou ty firmy, které Berkshire vlastní ze 100%, a to jsou společnosti, jako je Geico, jako je Burlington Northern, jako je Berkshire Hathaway Energy, jako je Precision Castparts. Ty neuvidíte v těchto výsledků, že to je součást Berkshire jako takové. To je holdingová společnost, která ty společnosti vlastní. A toto je taky úžasný biznis. A to je ten biznis, který dodáváte ty obří kvanta hotovosti do Berkshire Hathaway. Takže to, pokud vás zajímají tyhle ty společnosti, mrkněte přímo na SEC třeba do annual reportu, kde najdete komentář k těm firmám, co dělají a tak dále, a tak dále. Tohle jsou firmy, kvůli kterým já jsem kupoval Berkshire. Ne ani tak tyhle ty podíly, ale spíše ty firmy, které Berkshire vlastní ze 100%. Tak. Zdravím moc, děkuji za každé ranní vysílání, součást každé ranní rutiny, tak to rád slyším. Děkuji, Danieli. Názor na CPRI Capri Holdings. Jedná se sice o cyklickou společnost, ale s momentální cenou mi to přijde jako docela dobrý deal. Mi dáváte zabrat tady fakt teďka v posledních těch pár dnech a vůbec nic, co to je. Capri Holdings. Limited Edition Holding Company, to company through subsidiaries, designs, apparels and accessories. OK, takže nějaké oblečení asi dělají a prodávají nějaké batohy, boty, hodinky, hoodies, kalhoty, sluneční brýle. to. Market cap 2 miliardy, vydělávají nějakých 600 milionů. Není to drahé, není to drahé. Řekněme nějaký pětinásobek price to earnings, pětinásobek price to free cash flow, ani ne. Dluhu mají 4,2 miliardy, OK, mohli by mi trošku míň. Vidím, že zrovna v tom roce 2019 jim ten dluh narostl, což byla asi nejhorší možná doba. Předtím ten dluh byl docela malý. Nevím, co tam dělali, jestli jako nakoupili nebo co. No tak jako na první pohled, ještě se podíváme na bilanci, 29 miliardy market cap, kolik mají equity. Že se prodávají i pod svým book value. Na první pohled to není úplně drahá společnost. Možná se na ně mrknu. Možná se na ně mrknu. Jo, díky za tip, ale říkám, nevím, proč je tak levná momentálně. Určitě k tomu bude dobrý důvod, o kterém já samozřejmě nic nevím. A možná to trošku asi bude souviset taky s tím, no, asi to určitě bude souviset s koronavirem, třeba no, mají zavřené obchody a teďka se to jako hodně vyklesalo. A co ty akcie, jako je to, vyrostlo to trošku od toho března, no moc to nevyrostlo, to zůstává relativně levné. Zajímavý, ale říkám, bohužel o té firmě nic nevím, takže nedokážu úplně posoudit, proč je teď takto levná, mimo to, že samozřejmě zasáhl ten koronavirus. Ono hodně napoví o tom, o té společnosti CPRI. To, za kolik se kotuje jejich dluh, schválně, jo. Mají nějaký dluh? Tohle ale nevidím ten ty. No, nebudu teďka hledat, nemůžete tady najít ty dluhopisy. Tak pojďme dál. Zdravím, Jardo, psal jsem už včera, ale jak si můj koment zmizel? Já jsem už je nemazal. Zajímá mě váš názor na Beyond Meat. Včera zveřejnili earnings report, který byl na rozdíl naproti především ponížením ratingu a snížení target price. OK. Překvapivý, dnes se na to vyskočil Beyond Meat o 24%. Takhle. Beyond Meat. No, já jsem si to kdysi objednal.
ten burger. A hrozně mi to chutnalo. Až do té doby, než jsem se podíval na to, z čeho to je složené, tam jsou vlastně nějakých 20, 25 ingrediencí, z čeho se to skládá, ale jako to maso bylo dobré, v uvozovkách maso. Ale co se té akcie týká, tak jestli se nepletu, tak ona je docela drahá. Schválně, už jsem se dlouho nedíval. Tak nejdřív se podíváme na cenu. Takže nějakých 122 už to zase trošku vyskočilo. A co se týče tržní kapitál za 7,8 miliard dolarů market cap. No, pro firmu, která vydělá 32 milionů dolarů v roce 2021. A vydělala, no, to je hodně. Tak co na to říct? No, já bohužel tu firmu neznám úplně tak, jako abych dokázal hodnotit nic nad rámec toho, té chuti toho produktu. Ale teda vidím, že ty projekce i do roku 2023, samozřejmě to může být úplně jinak, to je úplně jedno, ale jsou nějakých 73 milionů dolarů, což je teda, pokud se nepletu, stále 100 násobek aktuálního market capu, takže nevím, z jakého důvodu to ocenění je tak obří. Jak nevím, jaká je ta story, nevím, kde oni budou vydělávat ty stovky milionů dolarů, které jsou potřeba, aby jsme nějakým způsobem obhájili tady tenhle ten vysoký market cap. A nevím, jestli třeba nemůže během těch dalších let přijít nějaký jiný výrobce, který v podstatě bude dělat to samé, ale levněji. Přece jenom je to jenom kus burgeru, jo, není to iPhone. Ale to ze mě mluví člověk, který se tím produktem nikdy moc nezabývá, takže možná mluvím trošku z cesty, ale mě osobně první věc, co napadne, proč by měli oni mít nějaké, řekněme, monopolní postavení na tom trhu. Proč zrovna oni by měli mít ten produkt, který nebude možné nějak snadno napodobit a potom prodávat a nařadit ty jejich případné ziskové marže, které oni se teď stejně asi žádné úplně nemají, když možná něco mají, ale nevydělávají kvůli tomu, že hodně utrácí. Jo, takže já určitě nebudu jeden z investorů do této akcie, ale třeba to bude největší chyba, kterou v životě udělám. Těžko říct. Zdravím, napadá mě, že tazatel Daniel. Jo, tak tady už jsme to komentovali. Děkuji za ten indikátor, děkuji za komentář. Dobrý den, Jardo. Snad jste někdy říkal, že máte akcie Tencent Holding. Hledal jsem je na US trhu. Hledal jsem ji a na US trhu je snad jen Tencent Music Entertainment. Je to stejné. Na Tencent Holding jsem žádný odkaz nenašel. Můžete mě nasměrovat, kde jste koupil. Tak Tencent Holding Entertainment, ne, Tencent Music Entertainment je spin-off Tencentu, to není to samé, to je něco jako Spotify čínský, ale Tencent, já jsem kupoval ticket Cehy a to je ADRko, mělo by být normálně vidět. Cehy. Jo, no, ano, to je tohle. Je to vlastně ADRko, které se obchoduje na americké burze. Tohle je Tencent, no, pokud se bavíme právě o tom americkém trhu. Tak, pojďme dál. Dobrý den, mohl byste prosím shrnout pro a proti vašeho pohledu k tomu, proč raději nakoupit například Berkshire nebo otevírat long Berkshire na CFD, berte to jako uložení financí, díky za vaše ranní komentáře. Tak proč nakupovat Berkshire nebo Berkshire CFD, tak protože podle mého názoru je to výborný biznis s výborným vedením, s výborným portfoliem společností, který není nějak asi ultra drahý a má dobrou historii. Vidíme, že Buffett byl schopný překonávat S&P 500 dlouhodobě. A teď už samozřejmě to není ani zdaleka to, co to dřív bývalo. Prostě Berkshire už je dnes až příliš velká na to, aby mohla nějak jako zásadně se odlišit od toho, co od té výkonnosti S&P 500, ale prostě já osobně to nakupuji, protože chci mít v portfoliu skvělé společnosti, které si myslím, že budou profitabilní i na dalších 10-20 letech. Snad to stačí takhle.
Na jakých hodnotách byste nakupoval Berkshire? Je současná hodnota někde okolo 176-180 na nákup nebo už drahá? Tak vždycky je to, já na tyto otázky nedokážu odpovědět, protože vždycky je to jak pro koho odpověď. Jo? Já jsem třeba teď shodou okolností pár dnů zpátky nakupoval, když jsem převáděl ty svoje Wells Fargo, Valtry a tak dále do Berkshire, tak mám pocit nějaký 177. A za mě osobně, já si nemyslím, že teď je nějak jako extrémně drahá Berkshire. No, když se podíváte na to, kde se prodává poměru k tomu svému book value, což je věc, kterou Buffett třeba dost sleduje a u Berkshire to je docela dobrá hodnota, která si myslím, že o jako něčem vypovídá. U spoustě firm book value je dost zbytečný indikátor, ale u Berkshire se to docela dá dobře sledovat. Tak teď jsme na nějakých kolika? 1,16, 1,15, 1,13 dokonce. Jo. To je historicky, 1,13 to je historicky docela, když dáme roční výsledky, docela nízká úroveň. No, vidíte, že 1,30, 1,40, 1,40, 1,40, 1,20, 1,50, 1,30. Samozřejmě ono to souvisí s tím, že teď jsme si prošli docela tím výprodejem díky pandemii a tak dále, ale rozhodně bych neřekl, že teď je zrovna ta akce drahá. No. Obzvláště třeba i na těch 172 ještě. Ale jako pro někoho být může, pro někoho být nemusí, těžko říct, záleží, kolik vlastně chcete investovat. Jo. Já osobně jsem teď nedávno šel na těch 177. No. Jak to bylo. Nemám s tím nějak problém prostě na těchto těch cenách. Což samozřejmě neznamená, že nemůžeme klesnout ještě níž, jo. Vždycky je potřeba počítat. Samozřejmě, že můžeme jít na 150 a níž, klidně. Když prostě dál se ta situace bude zhoršovat a i ty indexy budou dál padat, bude prostě padat i Berkshire. To je velmi jednoduché. Tak, dobrý den. Pokud by někdy na podzim přišla druhá vlna koronaviru, jak předpovídají někteří epidemiologové, domníváte se, že by na to trhy reagovaly podobným způsobem jako v březnu, tedy panikou a masivním výprodeji, nebo by na základě zkušenosti z jara 2020 byla dle vašeho názoru reakce trhu poněkud klidnější, tedy spíše očekávání, co se stane a pozvolnější poklesy. A propos, děkuji za doporučení zhlédnout Tiger Kinga na Netflixu, velmi specifickým způsobem to obohatilo. Karle, můj život taky obohatilo specifickým způsobem. Zajímavý dotaz, děkuji za něj, Karle, a jinak můj názor na to, pokud by přišla ta druhá vlna, jako já si myslím, že ona přijde, tak dle mého soudu to nebude znamenat ten podobný výprodej jako z toho března. Já si myslím, že ten trh už tak nějak jako vstřebal to, co ten koronavirus pro tu světovou ekonomiku znamená. Dnes už přece jenom jsou k dispozici všechny ty masivní podpůrné programy, které tu ekonomiku podpírají. A hlavně, já si nemyslím, že pokud ta druhá vlna přijde, takže dojde k tomu totálnímu zavření opětovnému ekonomiky, jako došlo právě v dubnu. Já si myslím, že může zvolnit to otevírání, což samozřejmě ty trhy může negativně ovlivnit a můžou se začít znova propadat, ale nemyslím si, že to bude takový kolaps jako právě v tom dubnu. A nemuseli bychom znova testovat ta březnová low, ale to říkám jako hodně opatrně. Jo. Dřív jsem si myslel, že ta lovu testujeme a že ji případně prolomíme. Teď už takový názor nemám. Jo. Ale samozřejmě trh může opět mě přesvědčit o tom, že vůbec nevím, co se bude dít do budoucna. Ale takový je momentálně můj názor, když jako přemýšlím nad tím vším, kde teď jsme, co dělají ty vlády, centrální banky, jaká je teď situace. Přece jenom i to šíření koronaviru, řekl bych teď, kterého jsme svědky, vlastně není tak hrozné, jako byly ty tehdy realistické scénáře. Jo. Vemte si, že vlastně Anthony Fauci, což je ten hlavní člověk na Bílém domě, hlavně koronaviru, tak říkal o nějakých 200-250 tisíc obětích minimálně v Americe. A teď přicházejí odhady taky renomovaných univerzit, které tyhle ty oběti počítají nějakých 100, 125-150 tisíc. Takže taky i tohle se začíná snižovat a zdá se, že to šíření koronaviru je, řekněme, není tak hrozné jako to, čeho jsme se původně obávali. Já jsem si taky myslel, že to bude horší, jo, když jsem poslouchal epidemiologii a tak dále. Takže jo,
Tohle si myslím je určitě částečně dobrá zpráva. A i proto si myslím, že třeba ty trhy nemusí znovu otestovat, pokud přijde nějaká ta druhá vlna, ta low z toho března. Uvidíme, ale uvidíme, těžko říct. Já jsem připravený na oba dva scénáře. Dobré ráno, Jaroslavi, dříve frčeli americké technologické akcie FANG, nyní na scéně nové označení Granolas, tak vůbec neznám. Jsou to nástupci farmaceutického průmyslu a potravin, jsou tam společnosti jako GlaxoSmithKline, Roche, ASML, Holding Nestlé, Novartis, Novo Nordisk, L'Oréal, LVMH, AstraZeneca, SAP a Sanofi. Jestli nějaké společnosti znáte, co se o nich myslí, tak znám hodně z nich, ale ASML nevím, proč jste tam dal, protože ASML shodou okolností, to vím, že je nizozemská společnost, která dělá v semiconductor biznise. Vím to, protože tam dělá jeden můj dobrý známý přímo. A je to jako velmi zajímavá společnost, ale nemá nic společného s farmací nebo s potravinama. A mám jeho hledáčku, ale jinak jako SAP mám pocit taky, že úplně asi nespadá do toho vašeho farma, průmyslu, potravin, portfolia. Takže nevím, proč takhle, ale samozřejmě ty společnosti znám, bohužel já mám problém s evropskými společnostmi, že ty dobré evropské společnosti, které se mi líbí, jako je třeba i ASML, tak jsou prostě strašně drahé. Když se podíváme na ASML, což je jako fakt unikátní biznis, oni v podstatě mají takový jako monopol, víceméně světový, ve výrobě těch mašin, které využívají jak Intel, TSMC k výrobě polovodičů, výrobě mikroprocesorů. Ale prostě, když se podívám třeba na tu valuaci, tak prostě je to drahé, no. Ty multiplikátory 43, price to earnings, firma, která sice hezky roste, ale se neroste tak strašně moc, podle mého názoru, aby si zasloužila 43 násobek price to earnings. Takže jako mám je ve svém portfolio watchi a jenom se dívám, jak pořád rostou. Takže asi tak k tomu. Na Nestlé jsem se dlouho nedíval. No, to asi nebude tak úplně drahé, díky tomu, v jakém sektoru se pohybujeme. No, tohle třeba není úplně zase až tak drahá záležitost. Ale to je tím, že je to, no i když vlastně je, 23? Jsem se špatně viděl teda. Aha, oni mají tržní kapitalizaci 300 miliard. OK, jo, tak to pak jo, tak to je drahé. Vemte si, že prostě to je společnost, která samozřejmě vyrábí potraviny a další různé produkty. V podstatě vůbec neroste. Ale prostě má price to earnings jak EPO skoro. Jo? To je na můj vkus příliš drahé. No, takže opravdu ty dobré evropské společnosti, bohužel, ta cena je jinde, než já bych si představoval. Tak byl to poslední dotaz? Jo. Tak děkuji za vaše dotazy a samozřejmě ptejte se i nadále pod dnešním videem. Znovu připomínám, dnes budu dávat na web ještě taky to včerejší naše povídání o trzích. Bylo to zase sranda, natáhli jsme to snad na 2 hodiny, bylo tam o čem mluvit, probali jsme tam v podstatě hlavně společnosti technologické, to znamená, bavili jsme se o Microsoftu, Amazonu, Facebooku, Appleu, Tesla tam byla určitě, byl tam Berkshire tam byla a ještě jsme řešili jednu věc. Disney. Takže za mě dobrý, doufám, že se vám to bude líbit, dnes to tam někde hodím, takže určitě se podívejte. Ode mě všechno pro dnešek, děkuji za pozornost a zítra opět naslyšenou.